Vážení diváci, vítáme vás u dalšího dílu Deskofobie s Falkem a Kubertem. Vrhneme se nejdřív na novinky, které z větší části zaplníme novinkami GenConu. Ovšem určitě ne všema novinkama z tohoto festivalu, protože to by dalo na několik samostatných dílů. Mm-hmm. A potom nás čeká dnešní téma, kterým je deskové hry podle licencí. Podíváme se jak na licence počítačových her a typicky filmových, protože ty mají největší zastoupení, ale možná tam bude něco dalšího. Podíváme se na tom, jak hry se staví na základě licencí a rozdělili jsme je do několika kategorií, které si myslíme by dali reprezentovat ten vzorek her podle licencí. Jasně. Když uvidíte na pultech deskovku z Buffy, tak budete vidět, jaká jsou rizika, co by vás tak mohlo čekat. Přesně tak. Ale teď jdeme už na novinky. Takže novinky. Jak jsme řekli, proběhl jeden z největších festivalů diskových her v Americe, GenCon. My tam měli člena redakce, Petr se tam byl podívat v rámci svých pracovních povinností a máme od něj horké tipy, co se tam událo, co bylo zajímavého, tak. Co bylo tebe třeba z toho. Co mě zaujalo, já jsem GenCon sledoval zejména z novinek Fantasy Flight Games, jak už to tak bývá s mými novinkami. A samozřejmě první monster krabice je v zásadě Twilight Imperium, čtvrtá edice tentokrát. Čtvrtá edice se jedná de facto o takový čerstvý, svěží vítr do této hry, ne že by to potřebovala nutně, ale je to opět nějaký restart, kde se snaží zjednodušit nějaký pravidla, které byly zbytečně složitý a ta hra je prostě parádní. Jedná se o 4X hru, to znamená, že zkoumáte technologie, snažíte se zničit nepřítele, explore, takže to znamená, že zkoumáte vesmír, co se kde děje a odhalujete eventy. A je tam i politikaření dokonce v té hře. Každý hraje za nějakou unikátní frakci, myslím, že jich je tam kolem 17 a snažíte se de facto vyhrát na body. A body se dají získat všemožnými způsoby, jak jsem říkal. Ono, Twilight Imperium 3. edice, to byla hra, která si hrála 12 hodin, 14 hodin. Občas jsem to viděl lidi celý den. Uh-huh. Ty jsi říkal, že tam je nějaké zjednodušení. Dá se očekávat i zkrácení té herní doby? Nemyslím si, že bude zkrácení doby, spíš takový ty pravidla, jako možná jo, jako zjednodušení implikuje zkrácení herní doby, ale furt ta hra obecně bude trvat 8 hodin, se připravte aspoň minimálně. No, zajímavý taky je, že letos to je 20 let, co vyšla první edice Twilight Imperium a byla to vlastně první hra od Fantasy Flight Games úplně. Jo, samotný CEO Fantasy Flight Games vlastně přišel tady s tou hrou a tím vlastně tím to startovalo. Takže čtvrtá edice po 20 letech a zajímavý je, že třetí edice je podle mě z roku 2003. Jestli se nepletu, což je už taky to už kolik je 14 let, takže tři edice nadspěly do 6 let a teď 13 let. Takže vlastně další bude za 20 let, pátá edice. Jasně, můžeme se těšit. Dobrý, co tam máš ty? Mě z těch novinek, které byly oznámeny vlastně v rámci GenConu, zaujal Fallout. Uh-huh. Už protože jsem měl šanci těsně před GenConem si zahrát prototyp této hry, tak i mě zajímalo, jakým způsobem to bude oznámený, co tam všechno třeba o tom řeknou, co třeba si ještě nechají nějaký pozdější oznámení. Co mi přišlo zajímavý s Falloutem, když jsme ohlašovali v prvních novinkách, tak to byl ještě takový gossip, kde v zásadě jediná reference byly stránky studia, který ho dělal, ale vůbec ještě nevědělo, že to budou Fantasy Flighti. Lepě řečeno, publikum to nevědělo, nejspíš včetně mě. A pak se jako toho ujá, říkám si, Fantasy Flighti ohlašují Fallouta. Tak čem bys to přirovnal? Ty už to teda hrál, co se ti na tom líbilo, co tě na tom láká, nebo nelíbilo? Mně se na tom líbí příběhovost. Ta vyloženě ta hra čerpá ze hry Fallout 4 a to až do té míry, že ty questy, které jste hráli v té hře na počítači, na konzoli, tak teď si budete moct zahrát na té deskovce. Jsou tam scénáře, questy, které se různě větví podle toho, jaké rozhodnutí vy v té hře uděláte, jestli se přikloníte na stranu jednu, druhou. To se mi na té hře hodně líbí, ta příběhovost, to, že se tam vypráví ten příběh z toho prostředí toho Fallouta. To opravdu za to palec nahoru, to tam funguje moc pěkně a to se těším, jak to by fungovat, protože jedna hra přece jenom není úplně vzorek toho, jak to úplně. A co, ale líbilo pojemný? Nelíbilo, jaký to bylo? Byla to jedna hra,
začátek té hry se mi líbil moc, jako určitě to bylo hodně dobrý. Přišlo mi, že v druhý půlce už to trochu ztrácelo dech, že už to bylo nalinovaný. Už to bylo nalinovaný, co jako kdo chce dělat, kdo vlastně neměl co dělat, kdo měl co dělat a už tam ty rozhodnutí nějaký tak až moc nebyly. Ale byla to první hra, určitě možný, že to bylo ovlivněný, já nevím, tím beta testem, tím prototypem té hry třeba, nebo že jsme nevěděli o všech možnostech a podobně. A to byl beta test jako prototyp hry, který se ještě bude měnit, nebo už jste byl blízko k tomu finále? O tom pochybuju. Myslím si, že už to byla verze, která byla prostě jako předaná lokálním distributorům, aby se mohli zkusit, jestli chtějí lokalizovat, nechtějí lokalizovat a podobně. A co vizuál? Vypadá to pěkně? Byl to prototyp, takže tam třeba figurky tam třeba nebyly. Jo, tak ty jo. Zrovna jste nedostane. Ty tam zrovna nebyly, takže vizuál se hodnotí samozřejmě těžko. Každopádně jako zpracování, rozložení prvků na kartách třeba vypadalo to jako dobře. Jako kdo má rád Fallouta, tak si myslím, že co týče vizuálu, tak byl spokojený. Mm-hmm. Ok, super. Tak co tam máš ty? Já tam mám další ohlášení od Fantasy Flightu, co se jedná o civilizaci a je to vlastně v návaznosti na tu počítačovou hru, která byla vydána a je to samostatně hratelná hra. Není to pokračování dosavadní série civilizace a několika expanzí, ale měla by to být jakýsi civilizace light neboli restart. Nebude tam ani technologický strom, bude tam méně konfliktu a používá to právě grafiku z té poslední hry. Takže by to mělo nějak jako reflektovat rychlejší, řekněme, ocejpání. Bude to rychleji ocejpat a bude se to dát dohrát s méně bolavou hlavou, řekněme. Já jsem k tomu trošku skeptický, se přiznám, vyzkouším tu hru, ale já už mám civilizaci, která se mi líbí. Má svoje mouchy, všichni se stěžovali například na boj, který byl složitý do té nového nejspíš nedali nebo v omezeném počtu. A uvidíme, co to přinese. Mně se na to té civce líbí, na tom oznámení, že tam není jednotný způsob, jak to vyhrát. Tam jsou karty jakoby s podmínkama nějakých vítězství a ty máš v té hře x těch karet, na každý je třeba 3-4 možnosti, jak získat vlastně tu kartu. A snaží se, cílem je, aby ten hráč splnil aspoň jeden úkol ze všech karet a komu se to první podaří, tak ten vyhrál. To právě v duchu i té předchozí, protože tam jsi měl opravdu víc způsobů, jak vyhrát. Ten vojenský, technologický, ekonomický, bůh ví, jaký ještě tam byl. A zároveň se tak pěkně prolínali a doplňovali, doladili to expanzema, že vlastně jakýkoliv postup k vítězství pomáhal trošku těm jiným. Takže člověk jako se soustředil na jeden, ale když se mu to nedařil, tak najednou mohl třeba, když že ho, děláš technologický výzkum, tak máš i silnější armádu, protože máš kvalitnější vojsko. Takže jsem zvědavý, tohle vypadá jako zajímavá změna v tomhle, že se snaží držet tu asymetričnost té výhry, ale zároveň je to něco jiného, než bylo předtím. To mě ještě u Fantasy Flight Games zaujalo oznámení hry Star Wars Legion, což vlastně po X-Wingu, což je jako wargame, řekněme, z toho vesmíru, tak by to měl být wargame vlastně pozemního boje. Takže něco jako je třeba Rune Wars Miniatures, což je jako fantasy, tak taková reinkarnace do sci-fi. A já si popravdě si myslím z toho marketingového oznámení, co ohlašovali, to vypadá dost podobně těm Rune Wars Miniatures. Opět, tam bude pohyb ne klasickým pravítkem, který je v palcích typicky, jak už u těch wargame bývá, ale budou tam nějaká pravítka zatáčení šablony. Nebude to centimetrový systém. Ale vypadá to pěkně, moc pěkně, ty arty, kde prostě Luke s tím Vaderem si tam dávají přes hubu vzadu nějaký AT-ST nebo AT-AT dokonce třeba tam bude, nevím. Vypadá to pěkně. Na tohletom, já si myslím, že tohleta snaha jako Rune Wars Miniatures i teďkon Star Wars Legion je prostě reakce na to, že FFG přišlo od tu licenci Warhammeru a chce se postavit proti Games Workshop. Já bych se toho tolik nebal. Games Workshop ty tlačí dost jako nových věcí. Zajímavé, že máme Sigmar, máme Restart 40, nebo Restart jako pokračování. Máme Necromundu, měli jsme před Necromundou byla pre-Necromunda. Takže tlačí toho ven docela dost. Blood Bowl de facto taky restartovaný. A ty Fantasy Flighty do toho jdou z takového toho casual hlediska, protože vidí, že ty X-Wingy s tím šablonovým systémem uspěly. Jo, to je jejich nejúspěšnější hra úplně finančně. Je to tak, no. X-Wingy mají taky teď ohlášenou asi 13. vlnu, 14. vlnu dokonce. Ty lodi už vůbec ani neznám. Nicméně vypadá to pěkně. Jako, je to,
Už to začínají tlačit do toho hobby měřítka, psali, těšte se na návody na to, jak malovat jednotlivé miniatury. Tak by mě zajímalo, jestli budeme mít citadelky od Fantasy Flight. Ale myslím, že v tom Star Wars se budou ty figurky zase skládat. Jako. Že to bude... Že to nebude jako ta figurka, jako jsme zvyklí u Fantasy Flight Games, ale bude se to prostě možná nelepit, ale aspoň fakt... Nebude to, většinou se vyplatí to zalepit, to budou jak ty Rune Warsy, to jsem si téměř... jistý, že to bude takový jako zacvakávání ze tří dílů například, který většinou je taky dobrý zalepit, protože ono to nedrží, ale nebude to vykousávání z toho sprůčka, z kterého jsme zvyklí ze standardních worky. S pilníky a klištičkami. Tak jo. Tak co tam máš dál? Já bych možná opustil ten Fantasy Flight Games a já už jsem tak nějakou z Buffy přemůžil ku upíru a zhra během Genconu tam byly velice aktuálně dvě hry právě ze světa toho seriálu, toho světa. Jedna z nich je nová inkarnace hry Legendary. Uh-huh. Jestli znáte Legendary, Marvel, Villains, Petřelci, Predátor, tak teďkon se vrhne Legendary právě do světa Buffy. Takže to je to čistě reskin, když jsou ty hry v rámci toho systému, jsou to reskiny, které používají de facto stejné věci a efekty, a nebo je tam reuse toho Legendary systému, ale snaží se inovovat, je to, nebo dělat variace. Je to spíš jako reuse. Jako není to jako, že by karta plásnu Spider-Mana byla kopií karty, já nevím, replayový a podobně. Takže oni se snaží, ten systém je jakoby stejný, deck building klasicky, ještě v těch vetřelcích predátorech, tam je nový prvek nějakého právě jako scénářího hraní. Takže jako snaží se to přizpůsobit tomu světu, aby to nebylo úplně jako copy-paste. Takže asi se můžeme těšit na nějaký vampíry, upíry a buffy. A jinak, co se týče Legendary, tak vím ještě o Firefly, Velké trable v Malé Číně, pokud znáte Bčkové akčárny. Další reinkarnace po Buffy má být Akta X. Akta X má být. OK. Že je toho taky spoustu. A k Buffy tam máš ještě druhý kousek, to je co? Buffy Vampire Slayer, to je hra, která se nemálo podobá hře Arkham Horror, to je klasické s herní deskou, kde putujete Arkhamem, tak tady vlastně budete mít šanci putovat tím světem Buffy a potkávat různý věci, řešit záhady a snažit se přemoct teda ty potvory, který známe z toho seriálu. Jo, jaký třeba? Nevím, nějaký upír. Upír číslo jedna, upír číslo dva. Ne, na to jsem zdravý, protože tohleto hrozně tlačí Petr z deskofobie. On původně to měl být s náma a něco o tom říct. Takže myslím, že o tom ještě určitě uslyšíme v deskofobii, o Buffy, přímo se upíru. Toho bych se nebal. No. Dobrá, tak jo. A další, když jsme u těch seriálů, tak mě zaujalo oznámení Expanse, protože zrovna sleduju seriál Expanse. Je to takový pro mě trošku morální nástupce Firefly, ale vážný Firefly. A vypadá to zajímavě. Je to takový... Trošku to přirovnávali ke studené válce, protože jsou tam nějaký čtyři frakce, tam Země, jsou tam Marťani, jsou tam ty povstalci nějaký, nebo oni tady jsou povstalci, teda jsou to nějaký odbojáři, a je tam nějaká korporace. Každý hraje jako za jednu stranu, snaží se ovlivňovat ty ostatní, takže tam jakoby takový ten druh té studené války nebo toho politikaření, asi aby nevypukla válka mezi Zemí a Marzem. Hraje to jako dost na fanoušky, si myslím. A zatím o tom není moc tolik co vidět, ale vypadá to zajímavě. Takže Expanse je určitě v mém hledáčku. Super. Expanse, ten seriál, už má druhou sezónu? Nevím, já jsem teprve u první a doufám, že má druhou, protože se blížím ke konci. Tak. Jo, protože znáš jako Firefly dopad. Jako. Jo, takhle. Ale tak vyšel aspoň Firefly Legendary. Tak jo. Já myslím, že tohle je všecko, co máme z Genconu. Mm-hmm. Zajímavý je, že ze 7 her je 6 her podle licencí. Jo, což se bude držet tématu. Tak a teď se vrhneme ještě na pár věcí, co teď jsou aktuálně novinky mimo Gencon. Uh-huh. A já tu třeba mám od Blackfyru Escape Room unikovou hru. Pošli to sem. Pošlu to tam. Falko to může nasměrovat směrem ke kameře. Tak já zatím povídej, já tady rozbalím jako... Pitva. Je to unikovka, znáte unikovky z počítačů. Někteří z vás byli určitě v nějaký unikovce jako skutečný. A teď poslední dobou je to takovej nový nešvar, se nám stává, že vychází unikovky v podobě deskové hry. Slyšeli jste možná o Unlocku, tohoto je další podoba, vychází Deck Space teď od Alby jako unikovka, od Dyna teď vychází unikovky Exit, takže skutečně je to doslova záplava her,
který právě simulují situaci, že jste zavřený v nějaký místnosti, třeba lušíte hádanky, rébusy, máte na to omezený čas a ve skupině lidí se snažíte to všechno vyřešit, abyste se dostali ven. Takže myslím to, abych luštil hádanky v místnosti, tak jsem v místnosti a luštím je v krabici. Vypadá to jako super nápad. Jo, jako Unlock takže... jsem hrál, ten můžu doporučit, ten je jako skvělej, teď se chystáme doma na Escape Room, uniková hra, tam je nějaký magnetický chronometer dekodér, který vám bude pípat. Chronodekodér. Bude tam dát klíče různý, odemíkat to. To byla ta krabička, co jsem ukázal. Přesně tak. Show. Takže tak. A poslední novinka, Rexhry oznámili, že lokalizují hru Raiders of the North Sea, jakožto nájezdníci ze severu. Takže vikingské téma? Vikingské téma, je to klasický worker placement, ve kterém máte vikingy, snažíte se dostat nějaký zásoby, posádku, vyrazit a vyplnit nějakou vesnici. Mm-hmm. Díky tomu posílíte vikingy, máte víc zásob, zbroj, můžete ještě lépe sledovat, ještě lépe plenit a samozřejmě ten viking, který bude nejlíp plenit, tak na konci vyhraje. Aha. A když slyším worker placement a vikingy, tak si vzpomenu na Champions of Midgard, což je vlastně worker placement s vikingama. Ale tam je to takový, že ochraňujete vesnici před monstrama, kdo zabije největší monstra, tak skrábne nejvíc bodů a na konci je zaskórovaný. Tak to je zajímavé, že další jako viking worker placement žánr. Jasně, vikingové jsou dobrý. Nicméně tohle se na nás bude čekat v češtině. Určitě. Super, paráda. Tak jo. Tak jo, tady jsme vykryli novinky, ne všechny, jak jsme říkali, jich mnoho, nicméně čeká nás teď téma. Teď se tedy podíváme na téma a téma dnešního dílu jsou hry podle licence. Dovolili jsme si rozdělit do tří kategorií a nechám pana referenta začít. Jako máme první kategorii her podle licence? První kategorie her podle licence je kategorie her, které jsou, řekněme, od začátku tvořené s tím, že ta hra bude vznikat na základě toho tématu. A jsou to hry jako hráčské, prostě už pokročilé hry, nejsou to nějaký úplně jednoduché hry, ale jsou to fakt dospělé hry, které vznikají s vědomím, že jsou podle tématu. To znamená, že typicky to bývá, že máme populární Hra o trůny nebo Star Wars univerzum a že oni si sednou a řeknou si, sakra, uděláme Star Wars hru a teď potřebujeme teda najít toho člověka, co ji umí udělat dobře a nebojíme se toho udělat i komplexnější, udělat i delší, nebude to jenom, že si hodíš kostkama a na těch kostkách budou obličeje postaviček ze seriálu a kdo hodí větší číslo, tak vyhrál, ale bude to mít nějakou hlubší myšlenku. Jedním z příkladů je například Star Wars Rebellion, protože ta hra se snaží reprezentovat ten příběh těch dílů Hvězdných válek a odvíjí se to v tom, že je tam ta grafika je tam udělaná dobře, ten příběh a ty úkoly té hry přímo odkazují na události, co se děli v tom filmu. A často ta hra bývá i protkaná fluff textem, což jsou typicky citáty z toho filmu. Luke, I'm your father, by mě zajímalo, jestli je v Rebeli ve skutečnosti. To ani nevím, jestli tam je. Můžu se pak podívat. Můžu se pak podívat. Co z mýho pohledu důležité je to, že i mechaniky té hry vlastně těžejí z toho tématu. To znamená, že v tom Star Wars univerzu budete mít ty rebely, které jsou méně početní, jsou svým způsobem oblíbený mezi lidma, snaží se získat prostě ty malé výhody nějakýma sabotážema a podobně. A na druhé straně je to prostě monstrum, to impérium, který má ty obrovské lodě, má obrovskou převahu a snaží se spíš tím terorem a tou mocí dostat prostě tu výhodu na svou stranu, řekněme. Prostě kam přijdou, to převálcují. Většinou rebelové hrajou tu gerila válku, tu zákopovou, ne zákopovou, gerila válku. A to jsem chtěl ještě dodat, že v těchto hrách je strašně pěkný smysl pro detail. Právě tím, že se snaží dělat reference k tomu, v tomhle případě filmu. Například rebelové mají kartu, pokud se nepletu, že můžou přemístit, nebo akci základní, že můžou přemístit základnu. Stejně jako bylo v té páté epizodě, kdy byli na Hotu a utíkali a Imperium to tam bombilo už. Na poslední chvíli se jim podařilo změnit lokalitu základny. No, myslím si, že když navážu na Star Wars Rebellion, tak máš tam prostě Luka, ty ho můžeš pomocí nějakým se dostat k Jodovi, udělat z něj toho Jedi, můžeš zalejt někoho do toho šíleného Kerabřitu, nebo co to je? Kerabřitu. Udělat super Luka a zalejt někoho do Kerabřitu. To zní jako... jako dobrý řezník Star Wars univerza. Ale dobrý, třeba... já mu dám deku potom, to je v pořádku, nebojte se. Pokud nemáte rádi Star Wars, tak můžeme vidět Star Trek třeba.
Tam je výborná hra Fleet Captains, která taky je prostě vybudovaná na základě toho seriálu a funguje výborně. Je to prostě bez nějakých kompromisů hra vytvořená na základě toho univerza. Je to hra dospělá ze vším všudy. A další, co bych chtěl zmínit, ještě je takový subžánr, kde vlastně hra je hráčská a v tomhle případě příklad je This War of Mine, což je dle počítačové hry. A co je na tom zajímavého, že ta hra naopak se snažila udělat vlastně věrnou kopii té hře. A vlastně máte velice podobný zážitek, co se děje v té počítačové hře, že máte v té deskové hře. Takže oni reprezentují opravdu, že jste v tom rozpadlém baráku, grafika je použitá stejná, jsou tam ty stejné postavy a ten příběh se odvíjí nejspíš velice podobným způsobem, jako se odvíjí to kolo v té hře, nebo ta odehrání té kampaně v té hře. Takže to je takový kopie jedna ku jedné, by se dalo jasně říct. Jak přejí stůl z počítače na ten stůl. Tak, jasně. Tak. Ale přitom zároveň si musí dávat pozor na to, vlastně to jsme se bavili i minule v těch jako solových hrách versus ty hry, co jsou na mobilech nebo na počítači, musí si dát pozor autoři, aby tam udělali nějaký originální prvek, který donutí ty hráče hrát tu deskovou hru, že to své univerzum oblíbené přeci jenom chtějí mít jako nějaký další vhled přes příběh té deskovky a další rozvinutí toho žánru, toho univerza. Tak jo. To byla ta první kategorie těch her, prostě dospělý hry, které jsou vytvořeny na základě tématu. Jako druhou kategorii jsme vybrali kategorii her, které jsou taky dělané s vědomím nějakého tématu, ale už nejsou dělané přímo pro hráče deskovek, ale jsou dělané vlastně pro široký publikum fanoušků toho daného univerza a fungují dobře třeba jako vstupní hry, řekněme, ale ty pokročilejší hráči deskových her už až tak moc nemusí chytit. Já bych si dovolil oponovat, jsou to jednodušší hry, už právě ta herní, typicky jednodušší a složitější hra, jeden z faktorů je jako do hodiny hraní a více hodin hraní, což Rebel je jako, dá se možná odehrát pod hodinu, ale typicky bych počítal 2 hodiny, když už to hrají, znají oba hráči. Když to z téhle kategorie jsou to hry, které mi se strašlivě líbí tohle univerzum, a jak jsme třeba zmiňovali, systém Legendary si myslím, že funguje velice pěkně. Mně se líbí obrovský Firefly, když už jsem ho zmiňoval, tak si můžu vytáhnout tu hru s tím z Legendary systému ze světa Firefly, dostanu ji na stůl, rychle se ji naučím a pak ji odehraju v rozumném čase a vysvětlím jim i fanouškům hry. Určitě, ale fanouškům. Třeba jako pro mě takový typický představitel z této skupiny je hra Zaklínač. Jo, která možná u těch hráčů trošku měla nevýhodu v tom, že vytvořil Ignacy Čeliček, což je velice zkušený autor výborných her, takže tam to nadšení a ten hype před tou hrou byl úplně na maximální úrovni. Prostě Zaklínač, Čeliček, všichni říkali, že to nemůže dopadnout špatně. A nakonec hra Zaklínač je vyloženě pro mě vstupní hrou na úrovni třeba Talismanu, že ta hra není špatná, ale ve chvíli, kdy o to očeká hráč prostě jako dospělou velkou deskovku s obrovským příběhem, s možnostma, kde jak se rozhodovat, tak pak ty hráči jsou zklamaný, protože fakt je to jenom vstupní hra. Dobrá, příjemná, krásně zpracovaná, ale vstupní. A budeš to zklamaný jako ty, jako hráč? Ty jsi šel do té hry, když jsi hrál teda s tím, že Zaklínač je tvoje oblíbený univerzum a znáš teda i ty herní, případně knižní předlohy? Nebo jsi s tím do toho šel, že to je Ignácia, Zaklínač, máš nějaký povědomí? Já jsem čet nějaký knížko Zaklínačovi, hrál jsem nějakou dobu na počítači, takže to pro mě bylo známý prostředí. Viděl jsem tam Ignacyho, říkám prostě, ta hra bude muset být úplně skvělá. Jako. Ale zároveň máš tu hráčský background. Mám ten hráčský background, takže prostě po 2-3 hrách jsem říkal, že to jako není třeba hra, kterou bych si už hrál znova. Protože už prostě vím, že ten zážitek, který jsem v tom hledal, najdu spíš v jiný hře. Jo. Ale zase říkám, ta hra není špatná, ale nenabízí ten zážitek z té deskovky, jaký prostě se dá očekávat třeba u toho Star Wars Rebellion nebo u těch jiných her. Nicméně na obranu toho Zaklínače, když jsem ten fanoušek té hry, tak zrovna to je hra, kterou se jako triviální pro hráče, ale pro ty nehráče deskovek a fanoušci toho univerza nebo té licence, to je, myslím, tak jako dobrý jako. Určitě, to tak souhlasím. Trošku mám současný dvě pocit, že do té kategorie u mě spadne i ten Fallout. Ta lidsková hra o TFMG. Jo. Že má úžasný nápady nějaký, ale zase na druhou stranu tam jsou nějaký takový velký zjednodušení.
že si říkám, že kdybych chtěl udělat deskovku, prostě dospělou ze vším všudy, tak to jsou věci, které by šly udělat tak, že by prostě byly úplně kurevoucí. Jo, a že tam často volili tu jednodušší, přímější variantu, přesně proto, aby fanoušci té hry jako Fallout na počítači, aby to pro ně bylo přístupnější. To zní fér. Jo, není na tom nic špatného rozhodně, jenom prostě zatím mám z toho takový pocit. Okay. No a plně se přesuneme do další kategorie a to je takzvaná kategorie money grab, což je de facto, vezmu něco, co funguje, je to jednoduchý a nabalím na to, co zrovna teď letí. Nabalím na to Marvel, nabalím na to DC, což teď bude Justice Hello League. Hello Kitty třeba. Hello Kitty, tak. Jsou to hry, nejtypičtější zástupci jsou klony Risku a klony Monopolů. A jsou Hello Kitty Monopoly? Ano. Jo, jako viděl jsi vyloženě. Ano, Hello Kitty Monopoly jsem, ne na vlastní oči, to bych byl slepý, ale na obrázku jsem viděl Hello Kitty Monopoly. A co tam, tam kupuješ, nevíš? A ono, v tom je ten problém, jako, jo, že ty hry jsou prostě copy-paste, jo, že tam není vůbec nic změněného, prostě máš vězení, tam máš vězení. To Hello Kitty ve vězení, to zní hodně, jako, hodně drsně teda. Jo, že ani se třeba, víš, co mě třeba hrozně mrzí u těch Monopoly, jo, těch je fakt miliardy jako druhů. A oni mají peníze všude stejný. Teď třeba jsem viděl Fallout zrovna. Jo. Monopoly Fallout, zase tam je prostě stejný vězení. A má tam zátky. A víš co, a máš peníz a na tom penízu je prostě místo, aby tam byly zátky právě, nebo něco podobného, tak na tom penízu je prostě ten chlapeček z toho Monopoly, ten chlapec s cylindrem. Jo, jako. Z toho holy, no. A ani tam nedají prostě toho panáčka falloutovskýho. Jo, toho no, Vault Boy. Aha, to jsou... Jako má to něco do sebe. Monopoly jako není to pro hráče, už je to odpad, jako a schazují to na dno, bych si troufal říct. A špatně se mi na to hledá ta obhajoba těch her. Je to jako vyloženě směřované na ten money grab. Víš co, ještě než jsem hrál deskovky nějak víc, tak jsem hrozně rád hrál Mass Effect třeba na počítači. A pak jsem prostě viděl, hele, to je deskovka z Mass Effectu. Jo, byl to Mass Effect Risk samozřejmě. Že? Mass Effect Risk. Jo, a já v tu dobu jsem byl úplně prostě nadšený, jako jo. A chtěl jsem jí prostě sehnat, naštěstí jsem mě sehnal. A já měl štěstí, že já jsem se do deskovek dostal pomocí právě hry Star Trek Fleet Captains. Protože jsem měl rád Star Trek, tak viděl jsem Star Trek Fleet Captains a úplně čistě náhodou to je úplně prostě pecková hra. Jako a ta mě dostala od té doby prostě jsem počítač nezapnul. Jako třeba. Aha. Tak jsi čekal, že jako vstupní šáhneš po ty deckbuildingový jako první, po tom Star Treku, protože tam máš ty postavy. To máme druhá hra. Jako to byla druhá hned v zápěti. Okay. Ale tu jsem třeba prodal, protože ta nebyla zase tak dobrá. Jako. Ale mám na obhajobu, já si bohužel nespomínám přesně na název, a mám pocit, že to byly Hvězdní války Risk. A bylo to debilně pojmenovaný, protože že to nebyl ten klasický Risk systém, že házíš dvěma kostkama proti třem. Ale oni vzali Star Wars Queen's Gambit, tu starou geniální hru naprosto. Jestli můžete sehnat, tak kupujte okamžitě. Taková ta patrová. Přesně tam, ale jako ta stará hra, ale je tak dobrá. Myslím, že jo. No ale oni vzali tyhle mechanismy a udělali z toho jako jednodušší. Ale vidíš tam ten Queen's Gambit v tom Star Wars Risku. A vtipný je, myslím, že to byl Risk jako nazvaný, ale právě, že to vůbec nebyl Risk. A dokonce udělali jako variantu deluxe, myslím, a variantu obyčejnou. Ta obyčejná prostě stojí jako pár stovek a v zásadě jsou tam ty komponenty takový, že se skoro dřív rozpadnou, že je to takový ten money grab, že evidentně ty náklady jsou velký. A ta deluxe edice, která má jako hezčí ty komponenty a karty z tvrdšího kartonu, tak je to takový jako deskovkářský standard skoro, jo? Možná jako lehce podprůměr, ale překvapilo mě tam, viděl jsem to právě v Dice Toweru, kde říkali jako, že jo, tady to vypadá jako Risk, ale ve skutečnosti předělaný Queen's Gambit. Takže možná se tam občas najdou perly jako tohohle druhu. No, ale když uvidíš, jo, když uvidíš, dosaďte klíčové slovo Risk, tak jdeš dál, jako nekoupíš si to. Podíváš se na obálku. Pokud to není legaci třeba. Pokud to není legaci. Ale tak to už se dostáváme trochu jinam zase jo. Tak. Takže tak. Jo? No. Hele, tak to byly tři kategorie. A ještě možná jiný hledisko na toto téma, a to je obecně hledisko na hry s tématem, nejenom licencovaným. A to je, že vždycky důležitý, jestli první vznikne téma pro tu hru, a na základě toho tématu pak vzniká hra, a nebo jestli vznikne nějaká hra, nějaký mechaniky, a pak ten tvůrce se na to snaží naroubovat nějaký mechanismy. Jo, to máš jako většinou jako
Emeritrash jako je většinou téma, na to prostě nějaká hra, euro máš často mechaniky a na tom prostě, já nevím, vinice, pivnice, fast food nebo dobývání severu. Jo, že je to takový typicky, že jste hráli hru, kde děláš management vinice, ale že bys dělal management moštárny, tak je to vlastně úplně to stejné. A nebo rekrutování vojáků pro invazi na Mars. Jako. Jo, protože ta abstrakce té hry by mohla hejbat červenýma, černýma pandulákama. No. A fialovýma žetonama a vlastně... A ono pak je důležitý, když prostě jdete po té licenci, když vidíte prostě hru z Marvelu se Supermanem, tak často už ten člověk chce hrát toho Supermana, jako. Není to jenom o tom, že by chtěl hrát hru, ve kterých jsou obrázky Supermana, ale často lidi prostě už chtějí ten zážitek, ten příběh, takže spíš bych volil právě hry, které vycházejí tématem. Až pak následovaný mechanismus. Třeba vem si hru Imperium vs. Rebelové. To je Star Wars, jako. A je to hra, která je vyložený mechanismy a na to jsou potom napatlaný téma. On to vychází, původně to byla hra o nějaký tý kubánský krizi snad. Já myslím, že to byl nějaký CIA versus... CIA. Jo, a bylo tam nějaká kubánská krize, bylo to CIA versus KGB. No. A teď prostě někdo si řekl, tak tam je prostě do Star Wars, že jo. Tak udělal copy-paste a najednou to je prostě nové Imperium. Takže on potom dá ty pozor na tohle, že to... A tady tomu trošku hraje do karet, že to jako nebyla úplně zlá hra, ty mechanismy jsou pěkný. Takže ty to téma to jako pomůže třeba trošku prodat, když to není úplně hloupá hra. Není to vždycky hloupá hra, když ten mechanismus a tady téma je to prostě takový. Člověk se tam až tak do toho často nevžije. Jo. OK. Cool. Tak to bychom měli všechno, co jsme vám chtěli sdělit k tématu her podle licencí. Řekněte vám, který hry vás třeba překvapily, když jste od nich nečekali mnohé, ale viděli jste tam, že je tam ten váš, ta vaše láska toho tématu Buffy. A riskli jste to a například jste si koupili Buffy. Nebo risk. Anebo případně, co vás zklamalo naopak, tak nám to dejte vědět dole v komentářích. Jsem zvědavý na Kmotra. Jsem zvědavý taky na Kmotra. No, jestli tam bude kategorie A nebo kategorie B. To, jako, tam už vidí na ty krabici, jak tam jenom sedí prostě v tom křesle. No jsem sám zvědavý na Kmotra. To je uvidíme. Jako velké téma teď, co přijde. Tak jo, tak uvidíme se příště u novinek s Falkem a Kubertem. Ahoj. Čau.